Já vás zdravím u dalšího denního vlogu a v dnešním denním vlogu bychom měli, nebo já teda jedu na trénink a pak nic nedělám, pak jdu vlastně k babice ještě na svíčkou, protože dneska jsme měli segedín. Já si vždycky jako nějak chci, abych na tom videu nějak vypadal. Každopádně v pátek si ukážu můj celodenní rutinu, protože nemám co natáčet, jo. Pak nejdem ani na atletiku, podle mě ve středu nám řekne, že nejdem na atletiku, nebo už to řekne v pondělí, já nevím. Takže bychom neměli jít na atletiku. Já se napiju, protože já jsem... Já se omlouvám, ale já jsem jako moc nepil, protože ve škole už vlastně nic neděláme, my jsme dneska odevzdali ty knížky. Včera to jako bylo těžký, sice jsem slepil dvě knížky, ale jako prohlížet, jako ne úplně po stránce, ale já jsem prohlížel skoro každou desátou stránku, takže to bylo takový složitý. No, každopádně jen tady ukážu terky důkaz, jo, akorát ten tomu trošku jako, jak mám strašně trošku jako větší zápěstí, tak ale je dobrý, že je až takhle velký, že? Ale jenom prostě prostě je to hrozný, abych se trošku ustřih. Možná to je až moc nějak dospělácky. Každopádně, pokud se mi video bude líbit, dejte tomu like, hoďte odběr se zvaničkem, protože 50% z vás nemá odběr. A já se omlouvám, protože mám 10%, 9. 9% a já se teď na vás nabiju a rychle půjdu umýt kolo, protože je úplně zastákaný a nebudu ho na... Zkusím to ve vaně a pak pořádně tu vanu umýt. Ale každopádně, až to řeknu, mám co jsem zvědět, co mi na to řekne. Každopádně, co bych ještě chtěl říct, že dneska teda Vicky řeknu, kdyby jsme zhruba mohli jít já spolu ven. A uvidíme, jestli se nějaký z těch termínů bude hodit. Každopádně, o tom tady dneska nejsme. No to je jedno. Jo, pak prostě jsem chtěl říct, že jednou udělám společný video, ale až to bude nějak jako delší vztah, teď ještě tomu chceme dát čas, takže hele, fakt já vám tady na to o tom mluvit opravit nebudu, protože mě to přijde jako trapný, jo, ale nebo nevím proč, ale tak to je jedno. A taky se bojím, jako co mi na to řekne Vicky, takže radši jako mlčím. A radši už budu mlčet. Takže já to jdu rychle umýt, nebudu to okecávat a rovnou si to jdem umýt. A jo, pak každopádně nevím, jestli chcete vidět cestu, protože mě nebudete slyšet. Každopádně pojďte si teď ukázat, jak je to špinavý. Trošku jsem čuňas, že jo. No, a tak víte co, hele, jedete v blátě. A kam ty jdeš? On si myslí, že se jde sprchovat. Kam jdeš? Já jdu sprchovat kolo. Ten tvůj výraz vždycky. No, on má vždycky jako takhle, takhle připravenou tu pušu a takhle. Vůbec jako nechápe. Každopádně, jo, já jdu teda na to, nevím, jestli vám, možná kousek z toho vám něco natočím. Udělám si tady pořádný světlo. A až tady bude rostnout, zase vejde to kolo. Ty vole, já nechci. Jestli tady na video uvidí mamka, tak mě zabije. Ona se tam fakt vejde jenom kolo. Já jsem to zvedl. Dobrý, tak. Ale já si to prostě potřebuji, my tam, jelikož jsme v ponáku, nemáme hadici a dneska jdu na trénink a nechci ho mít tak zablácený. No, tak já tu vanu pěkně budu muset pak drhnout. Já jsem každopádně chtěla tady to... No, stejně budu odbát, takže co už. No, teď to musíme umýt, se to takhle. Sundám si ten náramek. Radši po případě i gumičku. A tu bych měl spíš sundat. Tak natočíme. Tak ať se to hezky umeje. A já jdu teda sprchovat, no. Tak jo, let's get it.
A musím opatrně. Jde to zatím dobře. Ty kola spíš ne, ono to... Jo, hele, to půjde dolů. Manka mě nemusí zabíjet. Řídka pořádně. Zvonek. Oho, počkej, stop! Tak počkat, stop. Já už... Mně nedošlo. Podívejte, hejda! Bazej! Já jsem prostě mil a ono to, ta voda sila potom dolů. Takže já se musím říct hadr. Aspoň tady mám takovouhle ruli hadru. Ty se nechoď už. Jo? Nebo pojď, ale já ti to tady zavřu. Jo? A máš to zavřený. Koukej, tak jsem to tady zavřel. Ale já musím. Hele, víte co? Ještě kousek vám ukážu. Zůstaň, on to chce odstrčit. Co namočíme. Dobrý, potřebuji vlastně trošku jít. Jo, pak si to ještě uděláme dekora, jako dodekorujem, ale teď bychom to měli vysušit. Tak, hlavně. A Kyrie, zůstaň tam. Fuj, to tady je bláta. Tak to mě mamka možná zastřelí. Fuj. Ale jako fakt možná mě zastřelí. To je jakoby... Fuj, to je to smrdí, kámo. Bláten. Ale víte co, já se vám ozvu za chvilku.